Vítáme vás na dalším putování napříč zahradou Čech. Navštívili jsme krajinu rozkládající se východně od Litoměřic. Prolétli jsme se nad místy, kde se Máchův kraj setkává s českým středohořím. Teď nás čeká cesta krajem, který voní vínem a kvetoucími sady. Začínáme nad katastrem obce Hlina. Krajina, která pod námi ubíhá, je dokonalým obrázkem naprosté pohody. Po levé straně si můžete všimnout Lysé hory. Její skalnatý západní svah je přírodní rezervací. A přestože postupně zarůstá náletovými dřevinami, pozorný turista zde najde řadu vzácných teplomilných rostlin. O kousek dál se přímo před námi tyčí Varhošť. Tento zalesněný čedičový vrch je korunovaný stejnojmennou rozhlednou, z jejíž vyhlídkové plošiny je překrásný výhled na české středohoří, a to k řeky Labe, kterou lze prý spatřit hned na 8 místech. Což my můžeme s přehledem potvrdit a dodat, že teprve teď si při pohledu vpravo důkladně uvědomíte mohutnost těch skalnatých kopců a řekněme si, ano, jedině tento monumentální kaňon může být onou pověstnou branou do Čech. Jaké asi bouře se v zemské kůře musely v dávných dobách odehrát, aby mohla vzniknout tak impozantní a nevšední krajina, do níž se jako ostrá kudla zařezává říční údolí Labe? A přestože svahy lemující řeku jsou skalnaté, její břehy a doliny mezi jednotlivými kopci rozhodně nepatří k opuštěným. Právě naopak, lidé odedávna využívali vodní cestu, kterou Labe je od počátku lidského bytí. Usadili se tady a dali vyrůst obcím, které my teď můžeme spatřit z nebeské výše. Velmi zajímavé je i nahlédnutí do útrob velkého čedičového lomu, který se od roku 1989 zakusuje do vrcholu kopce Trabice. Takto z výšky působí jako větší pískoviště. Ovšem, kdybyste se tam vydali pěšky, vedle stěny lomu byste si zcela jistě připadali jako trpaslíci. Kolem Trabice jsme se otočili zpět na východ, abychom si konečně prohlédli i Hlinou, kterou jsme doposud spíše jenom tušili. Obec je poprvé připomínána v roce 1337 a v současné době spravuje ještě vsi Lbín, Tlučeň a Kundratice, kolem kterých jsme již letěli. Na levé straně míjíme obec Miřejovice, která v podstatě splývá s Litoměřicemi, což je vidět především z letadla. O kousek dál se špičatí vrcholek Radobílu, který byl svědkem toho, jak Karel Hynek Mácha s nasazením vlastního života běžel pomáhat při požáru Litoměřic. Mnohem blíže, dokonce skoro na dosah levé ruky, však máme temeno Plešivce a ledovcová moře, která ho z větší části pokrývají. Kdo se sem vypraví, dopřeje si krásný výhled do kraje. Možná spatří i Miřejovice, ke kterým jsme zamířili. Je to vesnice, jak má být, a navíc výjimečná díky sadům, které se kolem ní rozkládají. Možná vás teď tak trochu zamrzelo, že jsme tento let neuskutečnili na jaře, kdy se rozzáří tisíci květů. Teď na samém konci léta ale můžete alespoň dozrávajícímu ovoci popřát hojnost slunečných dnů a těšit se, až budete moci plody zahrady Čech na podzim ochutnat. Přivítal nás Kamík. Obec to je maličká, ovšem s bohatou a dlouhou historií. Jak staré listiny dokládají, existovala už v roce 1250. Možná už tehdy zde stálo nějaké to panské sídlo, z něhož později vyrostl hrad jména Kamík, zmíněný poprvé roku 1319.
Z hradu je dnes romantická zřícenina s mohutnou věží, ze které muselo mít panstvo ohromující výhled do kraje. Jako my dnes, i oni mohli pozorovat ty úchvatně tvarované kopce Českého středohoří, které se vypínají nad Labskou kotlinou a které v kulisách bouřkových mraků musí působit doslova hrůzostrašně. Dnes je ale slunečný den a my, jako vábení kouzelným leskem vodní hladiny v dáli, pokračujeme ve svém výletu. K Labi přilétáme v místech, kde jako zázrakem při bouřlivém utváření povrchu zemského nechal stvořitel kus roviny. Jen díky tomu tady mohla vyrůst jedna z nejstarších obcí Litoměřicka, Libochovany, jejichž místní částí je Řepnice. První lidé se tady, na pravém břehu Labe, začali usazovat již v době prehistorické. Listiny z let 1056 až 1058 pak dokládají, že už v té době tady existovala vesnice, jejíž obyvatelé se živili především rybařením. Na pravé straně můžete vidět Deblík, jeden z kopců střežících takzvanou bránu do Čech. Od druhé poloviny 19. století se do jeho svahu zakusuje hned několik různě velkých lomů a lůmků, jak ostatně můžete vidět sami. A věřte, že kdybyste se sem vypravili pěšky, docela určitě byste tady díky sopečnému původu celého kopce objevili velmi zajímavé minerály. Během otočky nad Libochovany můžete nahlédnout i do dění v Prackovicích nad Labem, které leží na protějším břehu Labe. A samozřejmě se pokochat pohledem na špičky Milešovky a dalších vrcholů Českého středohoří, za kterými nesměle vystupuje hřeben Krušných hor. Podél toku Labe pokračujeme dál. Znovu si můžete dopřát pohled na pravidelné řady ovocných stromů v sadech a už jsme nad Malíčem. Věděli jste, že s dějinami této obce je spjat i Křišťan z Vinné a ze Žernosek, který byl jedním z válečníků samotného Jana Žižky? Tento významný muž své doby sepsal po velkých Žernosekách, kde si můžete hezky z výšky prohlédnout pozdně barokní zámek. A také se tak trochu zasnít při představě rozlehlého sklepení, které se pod zámkem nachází. Povídá se totiž, že ty sklepy pocházejí už z dalekého 12. století. I kdyby tomu tak nebylo, kdo ví, co všechno se v podzemí někdejší tvrze, na jejímž místě byl zámek vystavěn, mohlo dít. A třeba i dělo. Zajímavé jsou také Michalovice, ke kterým se stočil náš let. Je to obec s bohatou historií, která je spjata především s vinařstvím a ovocnářstvím. To ostatně můžete poznat sami, když si prohlédnete okolí obce tvořené vinicemi a sady. Ty vinice se táhnou i ve svahu Radobílu. Osamocené Čedičové hory, která se v říjnu roku 1836 stala osudnou básníku Karlu Hynkovi Máchovi. A věřte nebo ne, vinice na Radobílu se už od středověku pyšní titulem nejsevernější vinice v českých zemích. Blíže se k Radobílu přiblížíme ještě v závěru našeho výletu. Teď ale míříme k obci Píšťany, která je tak trochu sevřená mezi plochou Žernoseckého jezera a zákrutem řeky Labe. Ovšem díky tomuto usazení jsou Píšťany oblíbeným místem těch, kteří při volbě místa k rekreaci dávají přednost chvílím stráveným u vody. No přiznejte si sami, nemáte při pohledu na třpitící se hladinu jezera chuť se sem vypravit i po svých.
Teď si ale dopřejete ještě několik okamžiků naší vzduchoplavby, díky které můžete nahlédnout do Lovosic na druhém břehu Labe a prohlédnout si velkou tůň obklopenou říčními nánosy, ze kterých vyrostl dnešní Havraní ostrov, anebo Zdymadlo, jehož součástí je kromě plavební komory na Lovosickém břehu i rybí přechod. Před námi je další říční ostrov a zároveň i poslední obec dnešního výletu – Žalhostice. A když tak prolétáme nad Žalhosticemi, které už za vlády Karla IV. Byly významnou vinařskou obcí, znovu a znovu se náš zrak stáčí k Radobílu. Přitahuje nás jako magnet, jako by nám chtěl povyprávět ještě cosi. Možná o době, kdy v podzemí této romantické hory, strážící soutok Labe a Ohře, byla utajená nacistická továrna Richard, vyrábějící součásti spalovacích motorů pro tanky a stíhače. A nebo také o tom, že jsme u konce dnešního výletu nad soutokem Labe s Ohří. A těšíme se na vás při dalším pokračování, které nás provede Dolním Poohřím.